Chci vám všem přát krásnou sobotu. Děkuji moc za pozvání, protože i když to není poprvé, co stojím za touto kazatelnou, raději jsem to nepočítal, ale odhaduju, že minimálně 10 let jsem tady nestál. O to příjemnější je zjistit, že spoustu tváří neznám, což je dobrá zpráva. Buď špatná zpráva o mé paměti, nebo dobrá zpráva o tom, že dorůstá nová generace a přicházejí noví lidé. To všechno je dobrá kombinace. A tak mám teda tu přednost dnes dopoledne s vámi otevřít Bibli. A musím říct, že když jsem vybíral téma, uvědomil jsem si několik takových pravidel, které vždycky zdůrazňuju, když máme buď školení, anebo když na Sázavě, na naší církevní škole, učíme i budoucí kazatele, jak jim zdůrazňuju, co jsou ty znaky dobrého kázání, a vy to znáte. Vždycky říkám, je třeba, aby tam zaznělo poselství Evangelia o našem Spasiteli. Jo? Ať už to bude kázání z kterékoliv části Bible, vždycky by to tam mělo někde zaznít, protože to je přece důležité. A tak jim říkám, ale zároveň by se to mělo to být tak, že ať je to jakýkoliv biblický příběh, tak by se ten dávný příběh z minulosti a ten příběh našeho života měli někde potkat. Aby to nebylo, že něco, co se stalo kdysi a nijak to nesouvisí s tím, co prožíváme dnes. A taky dodávám, a ať už to bude jakékoliv kázání, vždy by měli lidé odejít povzbuzení. Tak jsem si vždycky dával pozor, aby má kázání plnila všechny ty důležité předpoklady nebo požadavky. A pak jsem zjistil, že někdy jsem v Bibli narazil na texty, kde jsem měl problém. Jak na ně kázat, aby tam toto všechno bylo obsažené, protože všechny ty tři věci považuji za důležité. A jeden takový text jsem před pár dny četl s našimi dětmi, když večer před spaním čteme biblické příběhy. Text, který je známý, ale dlouhá léta jsem měl obavu, jak na něj kázat. Aby tam zaznělo Evangelium o Kristu, aby se ten příběh potkal s vaším a mým životním příběhem, což není vždycky tak jednoduché, a zároveň, aby z toho vzniklo i povzbuzení do dalších dnů. A tak se dnes Boží pomocí pokusím na ten text kázat, i když jsem dlouhá léta váhal, jestli se do něj pustit. Předpokládám, že ji budete znát, a tak vás chci pozvat, pokud ji budete sledovat se mnou, je zaznamenaný ve 27. kapitole Matoušova Evangelia. V podstatě jej zaznamenávají všechna evangelia, ale já jsem si vybral pro dnešek to Matoušovo zním. Možná i proto, že vím, že Matouš to specificky formuloval pro své posluchače a čtenáře. 27. kapitola Matoušova evangelia nás přivede na Golgatu. Což není příběh, který by mohl znít na první poslech příliš optimisticky a povzbudivě. A já budu číst jenom jednu scénu, která souvisí s Ježíšovými posledními hodinami a minutami jeho pozemského života. A tak jestli chcete, sledujte se mnou ve 27. kapitole Matoušova evangelia a přímo vpadněme do prostřed toho dění, od verše 35. Ukřižovali ho a losem si rozdělili jeho šaty. Pak se tam posadili a střežili ho. Nad hlavou mu dali nápis o jeho provinění, to je Ježíš, král Židů. S ním byli ukřižováni i dva povstalci, jeden po pravici a druhý po levici. A kolem jdoucí ho uráželi a potřásali hlavou a říkali, když chceš zbořit chrám a ve třech dnech jej postavit, zachraň sám sebe. Jsi-li syn Boží, sestup z kříže. A podobně se mu posmívali i velekněží spolu se zákonníky a staršími. A říkali, jiné zachránil, sám sebe zachránit nedovede. Je to král izraelský, tak ať jim sestoupí z kříže a uvěříme v něho. Spoléhal na Boha, ať ho vysvobodí, stojí-li o něj. Když řekl jsem Boží syn, a stejně ho tupili i povstalci spolu s ním ukřižovaní. V poledne pak nastala tma po celé zemi až do 3 hodin,
A kolem 3. hodiny zvolal Ježíš mocným hlasem Eli, Eli, lema sabachthani, to je z aramejštiny přeloženo, Bože můj, proč jsi mě opustil? Pak už uplynuly snad jen minuty a Ježíš naposledy vydechl. Jak kázat na takový text? Ten první předpoklad je splněný. V centru pozornosti je tu Ježíš a to, co pro nás udělal. Ale jak na tuhle událost, kterou Ježíš prožil, a na jeho slova, která zazní na kříži, Bože můj, proč jsi mě opustil, kázat i tak, aby se ten jeho příběh potkal s naším příběhem, protože něco takového nikdo z nás nikdy nezažil, ani nezažije. A za třetí, jak na to kázat, abyste ještě odcházeli s tím, že jste slyšeli dobrou zprávu a povzbuzení. Celý život, co slyším ten příběh, nad ním hodně přemýšlím. Přemýšlím, co si s ním počít. Je to příběh pouze o Ježíši, nebo je to příběh v něčem i o mně a o mém životě? A pak v jednu chvíli, věřím, že to byl Pán Bůh, který mi tak nějak obrazečně posvítil na několik momentů z toho příběhu, kdy jsem si uvědomil, že to je ve skutečnosti příběh krásný, nadějný a povzbudivý. Protože v jeho pozadí je jeden klíč, který nám pomůže do něj nahlédnout, možná z jiného úhlu, než jsme zvyklí. Ten klíč je v těch posledních Ježíšových slovech. Bože můj, proč jsi mě opustil? A pokud jste trošku znalci Bible, a ti, kteří četli Matoušovo evangelium, že Matouš ten příběh o Ježíši původně adresoval svým židovským přátelům, kteří vyrostli v židovském prostředí, vyrostli v rukách s tím, čemu my dnes říkáme starý zákon, tak museli mít okamžitě první spojitost. Když slyšeli slova Bože můj, proč jsi mě opustil, dobře věděli, že Ježíš v téhle chvíli cituje starozákonní text. Budete vidět někdo, který? To není ještě zkoušení, učitelé to budou odpoledne. Výborně, někteří už citují dál ten text tady. Je to žalm 22. Možná znáte ty momenty, kdy člověku pro to, co prožívá, scházejí vlastní slova a vypůjčí si je od jinou, protože to někdo vyjádřil, co prožívají naprosto přesně. A Ježíš v téhle chvíli, kdy je mu nejhůř, nejhůř v celém životě, v celé věčnosti, si vzpomíná na žalm 22. Žalm, který právě začíná těmi slovy, kdy David, ono to není proroctví o tom, že to řekne Mesiáš, že to Davidův příběh, taký si předobraz, kdy David prožívá těžké chvíle a také říká, Bože můj, proč jsi mě opustil? Proč mě v tom nechal samotného? A když jsem si toto uvědomil, a zdá se, že všichni Matoušovi čtenáři, protože to byli zbožní Židé, si tohle museli spojit. A dokonce lidé pod křížem, když slyšeli Ježíšova slova, museli vědět, že se v téhle chvíli modlí slova žalmu. Když jsem si tohle znovu uvědomil, pak jsem četl ten příběh znovu a uvědomil jsem si, že Matouš si toho byl tak moc vědomý, že vlastně celé své vyprávění vykreslil a vypsal tak, aby připomínalo žalm 22. Protože minimálně 4 věty v tom celém vyprávění jsou kompletně vypůjčeny z žalmu 22. Jenom pro zajímavost, když se podíváte ještě jednou, verš 35. Ukřižovali ho a losem si rozdělili jeho šaty. Citát z žalmu 22. O kousek dál, verš 39. Kolem jdoucího uráželi, potřásali hlavou a posmívali se mu. Citát z žalmu 22. Verš 43.
spoléhal na Boha, ať ho vysvobodí, když o něj stojí. Citát z Žalmu 22. A verš 46 Ježíš nakonec zvolá: Bože můj, proč jsi mě opustil? Citát z Žalmu 22. Jakoby Matouš sepisuje Ježíšův příběh, příběh svého mistra. Jakoby chtěl, aby ti, kteří ho budou číst, jej četli ve světle Žalmu 22. Celý jej takhle vystaví. A já věřím, že tohle je pro nás cesta. Jej možná číst způsobem, který mu dá úplně, když ne nový, ale možná daleko hlubší rozměr, než by nás při prvním čtení napadlo. A tak chci dnes kázat o tom, co prožil Ježíš na kříži. Ale chci ten stejný příběh spolu s vámi vidět ve světle žalmu, který se Ježíši vrátil, jako měl pocit, vždyť já prožívám teď to samé, jako ten, který kdysi napsal ten žalm. A tak jsme začali příběhem z Matoušova evangelia, ale já bych chtěl, abychom teď ještě k tomu otevřeli, to budou dva texty, které budeme mít celou dobu vedle sebe, abychom se teď podívali zpátky, co se to Ježíš vlastně modlí, k jakému žalmu se vrací. A tak vás tedy pozvat, pojďte se mnou číst ještě k tomu žalm 22. Žalm 22. je relativně delší, má 32 veršů, ale pojďme je číst postupně. Budeme číst po kouskách a budeme se zastavovat. A zjistíte, že ten žalm, který sice je hodně starý a je to jiný příběh než příběh Ježíšův, má svoji velkou sílu a je vlastně příběhem. Do toho žalmu král David, ve chvíli, kdy jemu nebylo v životě lehko, vtělil svůj příběh. Příběh, který se Ježíši vrátil ve vzpomínkách. A najednou ho vnímal, to je přesně ono, co zažívám já dnes. Protože víte, když dáte Ježíšův příběh, který na sobě nese hříchy celého světa a prožívá odloučení od Otce, to je příběh, ke kterému nikdy nenajdete paralelu ve svém každodenním životě. Tohle vy ani já nikdy nezažijeme. Ale příběh člověka z masa a kostí, který se takhle cítil, ten vám bude blížší, ne? Člověka slabého, hříšného. Tak pojďme číst žalm 22. A budeme vždycky číst. Kousek uděláme několik kroků a já na malou chvíli zastavím. Takže, žalm 22. Bože můj, proč jsi mě opustil? Daleko s pásama, ač o pomoc volám. Bože můj, volám ve dne a neodpovídáš. Nemohu se stišit ani v noci. To jsou slova, kterými ten žalm začne. A možná to je někde jinde, než když je někdo na kříži. Dokážete se vžít do situace, zažili jste situaci, kdy možná vám nešlo nutně o život. A říkali jste si, pane Bože, kde jsi? Kde jsi? Já nemám pocit, že bys do věcí zasahoval, jak bych si přál. On tady říká, volám o pomoc a ty mi neodpovídáš. Tohle jste už zažili? Že jste se modlili, prosili, a měli jste pocit, že Pán Bůh to neřeší, nevyjadřuje se. Ale to můžou být různé situace. A je úplně jedno, jestli je vám 5, 50 nebo 105. Jo, každý má jenom ty své starosti a trápení uměrné svému věku. Zaznělo tady, a vlastně, když jsme se modlili, tak jsme vzpomínali na Cindy s Anglovou. Tohle jsou asi chvíle, jo. Mladá dáma, která má život před sebou. Studoval jsem v sobotní škole, spolu jsme několik let donedávna studovali Bibli, jak s tím Pánem Bohem jít, vždycky zářila tím, jak mu důvěřuje. Jo, a najednou máte pocit, že se něco změní ze dne na den. A najednou ta říká, pane Bože, kde v tom jsi? A tak se modlíme, jo, uchraň nás od takových věcí. A ne, ono to přijde.
A zázrak se nestal. Ta nemoc tam je a musí se s ní teďka nějak bojovat a řešit. Můžou to být úplně jiné věci, které člověk řeší, kdy najednou říká, pane Bože, já si nevím rady s věcma v životě, a teďka jedno, jestli se týkají vašeho zdraví, možná pracovní kariéry, vašeho ekonomického zajištění. Mám si, že na jednom táboře v malé děti mi tam jeden chlapeček byl nešťastný, říká, a kde je ten pán Bůh? My jsme se s bráškou modlili, ať se rodiče nerozvedou. Oni se rozvedli. Jo, může vám být klidně 5 roků. A říkáte si, kde je ten pán Bůh? Tak jsme volali a on nás neslyší. Doplňte si cokoliv ze svého života. Když jste měli takový pocit, jste věřící, znáte Pána Boha, máte ho rádi a najednou vám to nějak nesedí. Protože když byste potřebovali, aby teda do věcí vstoupil, tak on mlčí. Tak se ptáte, můj Bože, proč jsi mě opustil? Volám k tobě a odpověď žádná. A tak je zajímavé, jak to bude pokračovat od 4. verše. Ty jsi ten svatý, jen štrůní, obklopen chválami Izraele. Otcové naši doufali v tebe, doufali a ty jsi jim dal vyváznu. Upěli k tobě a unikli z maru, doufali v tebe a nebyli zahambeni. Zkuste si představit, že jste v situaci, kdy si říkáte, pane Bože, proč neodpovídáš? A teď si začnete vzpomínat na zkušenosti, které vyprávěli vaši přátelé a které třeba minulou sobotu zazněly ve vašem sboru. O tom, jak naši otcové nám vyprávěli, doufali, když měli problémy, modlili se a ty jsi jim dal vyváznout. Když měli problémy, úpěli k tobě a ty jsi odpověděl a pomohl jim. Řekněte mi, v takové chvíli povzbudí vás zkušenosti jiných? Přátelé, protože všem fungují modlitby, ale vám ne. V takové chvíli, když vám někdo dá knihu typu Neuvěřitelná vyslyšení modliteb, tak máte chuť jim to hodit na hlavu a vyhodit je s tím. Protože máte pocit, že všem Pán Bůh odpovídá, když se modlí. A pomůže a vyřeší jim problémy. A tak David vzpomíná, že když si vzpomene na to, že jiným to funguje, tak místo toho, aby ho zkušenosti druhých povzbudili, tak ho ještě zaťápnou hloub. Kdyby to aspoň ostatním nefungovalo, tak v tom nejsem sám, že jo? Jenže jim ty modlitby fungují a mně ne. A tak řekne, když otcové k tobě volali, mají nádherné zkušenosti. 7. verš. Já však jsem jen červ a ne člověk. Mně Pán Bůh neodpovídá. Všimáte si, jak nebezpečné někdy vyprávět lidem v těžkých chvílích své krásné zkušenosti? Tím je můžete úplně zabít. A tak ten žalm bude pokračovat zase dál. A možná si představuji, jak i zatím Davidem v takové chvíli nejdřív přichází jedni, kteří s dobrým úmyslem mu vypráví ty krásné zkušenosti o vyslyšených modlitbách. A ty za ním přijdou ještě jiní, kteří vezmou kolem ramen a říkají, no, my asi tušíme, proč ti Pán Bůh neodpovídá. Od verše 8. Všem, kdo mě vidí, jsem jenom prosník, šklebí se na mě, potřásají hlavou, svěř to Hospodinu, ať mu dá vyváznout, ať ho vysvobodí, když si ho oblíbil. Mimochodem, to je přesně ten text, který pak Matouš cituje v Ježíšově příběhu. Ostatních lidí. Na jednu stranu to můžeme brát jako výsměch. Aha, vidíte, nefunguje mu to, kde je ten jeho Bůh. Ale možná to nemusíme brát jako výsměch. Všimněte si, co už David si uvědomil, co zažil, že mu někteří říkají, no přece Hospodin je s tebou a on svému milému dá vysvobození, když ho prosí. A jestli to nepřichází, chyba nebude na straně Pána Boha. Jak vás tohle povzbudí v těžkých chvílích? Už
tak se máte pocit, že všem to funguje, ty modlitby, a vám ne. A někdo vám řekne, no tak to svěř Hospodinu, asi mu málo důvěřuješ. Kdybys mu fakt věřil a plně se na něho spolehnul, příští sobotu bys vyprávěl všem tady své velké zkušenosti. No a protože je nemáš, něco bude s tebou v nepořádku. Je úžasné, že mít kolem sebe zbožné, kteří vám umí vždycky poradit. A tak si to promýšlí ten žalmista, od verše 10 řekne, ty jsi mě vyvedl z života matky, choval jsi mě v bezpečí u jejich prsou, na tebe jsem byl odkázán už z lůna, z života matky jsi ty můj Bůh. Tak mi teď nebuď vzdálen. Začne vzpomínat. Řekne, všichni vypráví takové zkušenosti. Zamyslí se nad sebou, řekne, no když to vezmu od dětství. Zažil jsem taky pěkné chvilky s Pánem Bohem, kdy zázračně vyslyšel mé modlitby. A všimněte si, že ani toho nepovzbudí. Kdyby to nikdy nefungovalo, tak si jakoby na to navyknu, že to nefunguje. Ale ono mě to kdysi fungovalo, když jsem se modlil. A Pán Bůh odpovídal. A teďka dělám to stejné a výsledek žádný. Cítíte si, kolik se na toho člověka už naložilo? Modlím se a nepřichází výsledky. Jiní se modlí, jim to funguje. Pak mi ještě řeknou, že kdybych měl více víry a důvěry, tak by mi to fungovalo. A pak ještě zjistím, že kdysi mě Pán Bůh vyslýchal a dneska už ne. A já nebudu číst teď úplně celý text, ale od 13. verše, když budete číst dál, tak psychologové říkají, že to je naprosto důkladný popis člověka v těžké depresi. Popisuje to trošku básnicky. Cítím se, jakoby kruhem kolem mě stáli býci, kteří mě obestoupili, rozevírají tlamu a teď čekají, až mě rozdupou. Pak další pocit člověka naprosto na dně v depresi. Cítím se, jak rozlitá voda, jako by se mi kosti uvolnily, jako střed vyschla má síla. Jo, všechno ten popis. Co s tímhle? Jo, všechno se mi to v životě sype, nevidím už žádné světlo v tom všem. Mám pocit, že už to bude jenom horší a horší. 19. verš mimochodem vám bude povědomí. Jo, nepřátelé už jsou všude kolem mě, dělí se o mé roucho, losují o můj oděv. Vzpomínáte si, odkud to máme? Matouš to zase vzpomene u Ježíšova ukřižování. Nám to zní kulturně trochu divně. Možná by, dneska bychom třeba řekli, nepřátelé už si losují o můj oděv, protože to měli spojeno s popravou. Možná bychom řekli, už tam krouží, jo, supové. Už čekají, až už to mám spočítané. Už nemám žádnou naději. A tak uprostřed toho žalmu, kdy tohle všechno popíše, pamatujte pořád na to, že to je žalm, který se okamžitě vybavil Ježíši a který si začne recitovat ve chvíli, kdy na tom kříži. To celé spojí do verše 20 do volání. Tak mi neboj vzdálený, Hospodine, má sílo. Pospěš mi na pomoc. A já si říkám, že tady se začíná něco lámat v tom žalmu. Čiňte si, pokud jste přesvědčení, že někdo tady není, budete se s ním povídat? No. V nějakém určitém psychickém stavu člověk mluví i sám ze sebou už. Ale všimněte si, nejdřív říká, Pane Bože, ty tady nejsi a ty mě neslyšíš. A přesto s ním pořád mluví. Protože tam uvnitř doufá, že to není pravda. Že mě přece jenom musí slyšet. A tak mu říká, tak nebuď daleko a pospěš mi na pomoc. Přece jenom tam vykřesá ještě tu jiskřičku. Takhle to přece nemůže být. Ty přece nemůžeš být daleko. To nedává smysl. A v té chvíli se nám ten žalm začne lámat. Zazní tam ta prosba, nebuď daleko, vysvoboď mě, zachraň mě.
a verš 22. končí něčím naprosto nečekaným. Co byste tam možná nehledali, kdybyste četli jeden ten Ježíšův příběh na kříži? Všimněte si, jak zní poslední věta 22. verše. A ty jsi mi odpověděl. Bože můj, ty jsi mě opustil. Nejsi tady, neslyšíš mě. Ale vyvrcholí to větou, to byl jenom můj pocit. To říkám negativně. Já jsem to tak vnímal, že jsi pryč, že mě neslyšíš. Ale ty jsi mi odpověděl. Víte, někdy, když čteme ten Ježíšův příběh, tak nám to zní hrozně beznadějně. A někdy řekneme, no vidíte, otec ho v té chvíli opustil a on tam zůstal sám. To vyjadřuje tou modlitbou. Když znáte Žalm 22, víte, že Ježíš není přesvědčený o tom, že ho otec opustil. Protože cituje Žalm, který v polovině vyvrcholí tím, a ty mě slyšíš a jsi tady. A Ježíš dobře věděl, jak ten žalm pokračuje. Všimněte si, ale že ten žalm neříká, a ty jsi vyřešil všechny mé problémy. Že to tam není. On jenom řekne, a ty jsi mi dal jistotu, že mě slyšíš a víš o mě. Ty jsi mi odpověděl. A to je rozdíl. Rozdíl je, jestli Pán Bůh tady vůbec není a nezajímá se o vás. Proto máte problémy. A nebo jestli máte problémy, ale on o tom dobře ví. Slyší každou vaši větu, každou vaši prozbu. Možná vám nedokáže vysvětlit v té chvíli, proč neodpovídá, ale dává vám najevo, slyším tě, beru vážně všechno, co říkáš. Jsem ti blízko, jsem u tebe. Ježíš věděl, o čem je žalm 22. A důležité je, že věděl, že to není žalm beznadějný. A tak se najednou uprostřed toho žalmu 22 něco zlomí. A řekne, ne, i když všechno na mě působí, takže jsem v tom zůstal sám, on mi odpověděl a já vím s jistotou, že v tom nejsem sám. Je tady se mnou. A najednou se v tom žalmu zmíní úplně všechno. Kromě situace. Vůbec se nezmění okolnosti. Dneska bychom řekli, nemoc neustoupí, situace v rodině se zázračně nevyřeší, práci vám nevrátí zpátky, úspory, které někdo vám vytuneloval, se neobjeví zpátky na vašem účtu. A přesto se úplně změní najednou tón toho žalmu. Řekne, ale nejsem v tom sám. Ty jsi mi odpověděl a ty mě slyšíš. A tak už pak pokračuje, řekne, a proto o tvé jménu budu vyprávět svým bratřím, budu tě chválit. Najednou se to jeho nastavení úplně změní. Řekne, ne. A můžu ostatním vyprávět, že na to nejsem sám. Jsi tam se mnou. Verš 25. Nepohrdl poníženým, v opovržení ho neměl. Když trpěl příkoří, neukryl před ním svou tvář. Slyšel, když k němu o pomoc volal. Podle mě tohle je jeden z nejkrásnějších textů celého žalmu. A zkuste si uvědomit, že ho Ježíš zná. A že se jej vlastně modlí tento žalm na kříži. Ještě jednou. Všimněte si, jak se cítí Ježíš na kříži a co mu říkají ostatní? Bůh tě opustil, Bůh na tebe zapomněl, Bůh se od tebe odvrátil. Tak my často vnímáme příběh Golgoty. Ten žalm říká, když trpěl příkoří, Hospodin před ním neukryl svou tvář a když volal o pomoc, slyšel. To je rozdíl. I když se situace nevyřešila, on neukryl před ním svou tvář, slyšel mi. V mnoha kázáních jsem slyšel tu myšlenku, že když Ježíš umírá na kříži,
tak Bůh se skutečně od něj odvrací a neslyší tu jeho modlitbu a nenaslouchá dál. Nemůže to být pravda. Nejenom proto, co říká Žalm 22, ale že stejnou myšlenku ještě jednou o Ježíši řekne list Židům, a já jenom ocituju, to bude jenom, hned se vrátíme do Žalmu. To je jenom ukázka. V 5. kapitole listu Židům od 7. verše je řečeno o tom, jak Ježíš umíral na kříži. Ježíš za svého pozemského života přinesl s bolestným voláním a slzami oběť. Takže víme, kam nás to odkazuje. Oběť modliteb úpěnlivých proseb Bohu, který ho mohl zachránit před smrtí. Takže odkazuje nás to na Golgatu, že jo? Tam prosil, Bůh ho mohl. A víte, co řekne hned další věta, závěr 7. verše? A Bůh ho pro jeho pokoru vyslyšel. Bůh slyšel jeho modlitbu na kříži. Nevzdálil se od něj, neodvrátil se od něj a vyslyšel jeho modlitbu. Proto se Ježíš na kříži modlí žal 22. Potom všem cítím se, jako bys tu nebyl. Cítím se, jako bys mi neodpovídal, jako bys neměl o mě zájem. Ale pak jsi promluvil a já jsem pochopil, že i když se okolnosti nemění, že ty mě slyšíš, máš mě rád a máš o mě zájem. Není to tak, že bys přede mnou ukryl svou tvář, jak jsem si myslel. Není to tak, že bys neslyšel a nebral vážně moje volání. On slyšel. A takže on pokračuje. Od tebe tedy mi vzejde chvála ve velkém shromáždění, své sliby splním před těmi, kdo se ho bojí. A pak řekne, co mu přinese tohle ujištění? Verš 27. Pokorní budou jíst do syta, budou chválit Hospodina ti, kdo se na jeho vůli dotazují, vaše srdce bude žít na věky. Všimněte si, řekne tři věty a mají jednu věc společnou. Slovesa jsou tam stále v budoucím čase. Všimněte si, on neřekl, a Pán Bůh všechno změnil a dneska už jsem zdravý, silný, spokojený, zbavený všech problémů, daří se dobře, zachránil jsi mi práci, rodinu, všechno je skvělé a úžasné. Není. Ale ty jsi mi odpověděl, vím, že mě slyšíš, neskryl jsi přede mnou svou tvář, slyšíš mou modlitbu a já z tohoto mám radost, že jsi tady se mnou a vím, že i když se nezmění situace, i kdyby to teď nedopadlo dobře, pak ti, kdo ti důvěřují, budou nasyceni, budou chválit Hospodina, budou žít na věky. Kdybych nic jiného od tebe nedostal, tak mám plnou jistotu věčného života, věčné radosti a konečného vyřešení toho všeho. Možná mi to nevyřešíš dnes, možná ani za měsíc, ani za rok. Možná nikdy na téhle hříšné zemi. Ale vím, že jsi se mnou. A z dlouhodobého hlediska jsem vítězem. A zbytek žalmu už jenom ten velký chvalospěv, že Hospodin bude vítězem a ten, kdo se takhle modlí spolu s ním. Pomáhá vám to lépe porozumět tomu, co prožíval Ježíš na kříži? Možná je to najednou trochu jiný příběh, než zoufalé volání Otec mě opustil. Tak se si v tom závěru ještě jednou zaměřit na ten žalm 27. Možná najednou v tomhle duchu ukazuje, jak Ježíšově oběti na kříži rozuměli první křesťané, jeho učedníci, Matouš. Že to pro ně nebyl depresivní příběh o tom, jak se věci nedaří a jak modlitby nebývají vyslyšené a o tom, jak Bůh neslyší, jak nás opouští a nechává nás v tom samotné. To by mohlo být první dojem při jeho čtení. Ale je to ve skutečnosti nádherný příběh s nadějí.
Je to příběh o Ježíši. Je to příběh, kde se domnívám, že v téhle chvíli můžeme vidět biblický příběh a náš příběh, jak se někde potkávají. Protože kdo z nás nikdy neměl v životě pocit, že ty modlitby jsou stejně zbytečné, protože výsledek se nedostavuje tak, jak bychom si ho představovali. A je to příběh povzbudivý. Mnozí z těch, nebo snad všichni, kteří stáli kolem kříže tenkrát, jak tam čteme v té Golgatě, to brali jako totální neúspěch. Ježíš je na kříži, nad hlavou má provinění Ježíš král Židů, posmívají se mu spoluzločinci, posmívají se mu lidé, kteří ho na ten kříž dostali, a všichni mu dávají najevo, že Bůh ho odepsal. A dokonce i jeho nejbližší přátelé, kteří ho mají rádi, dospěli k závěru, že Bůh nás zklamal, že Bůh neslyší, že Bůh nás tady nechal na pospas ničemu a nezasahuje. Paradoxně jediný, kdo v té chvíli mluví o naději, kdo vidí světlo na konci tunelu, je Ježíš. A tu naději vyjádří tím, že se začne modlit slova, která zná od malička, dneska bychom, vy byste možná řekli, z dětské sobotní školky. Začne se modlit žálm. Bože můj, říkám si, proč jsi mě opustil. Všichni jsou kolem nešťastní, ale Ježíš se ho modlí, protože ví, jak pokračuje. Cítím se tak já. Vnímají to jako ostatní. Ale já vím, že ty mě slyšíš. Tak pokračuje žalm 22. Vím, že slyšíš teď moji modlitbu. A že tohle není konec. Protože žalm 22. končí tím, i když nezměníš tuhle situaci, stejně budu vítězem, který bude žít a radovat se s tebou navěky a ostatní se mnou. A tak jsem rád, že můžu ukázat i na tento text, který mi dlouhé roky nezněl nijak nadějně. A byl bych rád, kdyby možná jednoho dne byl i pro vás povzbuzením. Když budete v situaci, kdy si říkáte, tak kde jsi? Ve chvíli, kdy vám ostatní ještě naloží svými úžasnými zkušenostmi. Oni to myslí dobře. Jenom jim nedochází, že dělají medvědí službu. Že výsledkem je pravý opak. Možná ve chvíli, když člověk řekne, všem to funguje, jenom mně ne. Jsem rád, že ten příběh je ujištěním, že i v té nejtěžší situaci, jakou člověk může prožívat, nám může žalm 22 stejně jako Ježíši připomenout. A on mě stejně slyší. I když po něm křičím, ty tu nejsi a neslyšíš mě, v té chvíli je přímo vedle vás a bere naprosto vážně, co mu říkáte. I když možná nechápeme, proč to hned nezmění, tak ten žalm končí tím nádherným světlem. A bude to jinak. A spravedliví se budou radovat. A budou zase šťastní. A budou s tebou. A budou žít na věky. A pak budeme nadšeně našeho Pána za to chválit, protože nás slyšel. Moc bych vám přál, abyste dokázali tohle světlo zahlednout v každé chvíli svého života. Amen.